Co motiv? Nikdo neměl zájem se ho zbavit. Já podezřívám, byl jeho kuchař. Ovšem jen proto, že byl v čase té tragédie jako jediný poblíž. Ale může být snad něco něco pošetilejšího, než snažit se připis... No, ty jsi to přeložil, tak ještě jednou. Ale může být snad něco pošetilejšího, než snažit se připisovat tu vraždu Sebastianovi? Získat tím nemohl zhola nic. Smrtí svého zaměstnavatele mohl naopak o mnohé přijít. Když jdeš na Silvestra někam oslavovat, máš právo i povinnost chytnout se za ruce s docela cizími lidmi a zpívat s nimi Valčík na rozloučenou, i když si je nikdy předtím neviděla a nikdy je už vidět nechceš. S druhou stránkou se naproti tomu vůbec nepočítá. S jakou druhou stránkou? Člověku není ponechán žádný prostor pro to, aby vyjádřil své pocity vůči lidem, kterými vyloženě opovrhuje. Jen si představ, jak radostně občerstvující by bylo vyhradit den, kdybychom si ve spolek připomínali příkoří, která jsme si navzájem způsobili a vyřizovali si mezi sebou účty. Samozřejmě by se to muselo dít nenápadně a ve vší slušnosti. Kouzlo bych spatřoval zejména v tom, že lidé by to dělali s chutí.